jak se tady levoce dostaneme zpátky do 21. století. Oni tu se nemají ani signál. Ahoj, děvčice, ztratili jste se? Rozuměla jsi mě. Vůbec nic. Tož se u nás posaďte. No, pojď, pojď. No tady, tady máte židle. Vítajte na Moravě. Tož začneme zpomalu. Lehunka, aby jsme vás hned nenachytali a nelekli jste se a neujeli. Začneme újezdcem. Ten patří k Brodu, ale je škoda, že tam je zrovna strážnice. Helete, víš, že je to strážnice? To je nějaký městský podnik s trdelníkama. Teď bych vás teda mohla vzít do Horničí. Tam se vždycky všetci pobijou, chlapci a děvčice, všetci dohromady. To je takový náš místní sport na udržání formy, víte? Sport? No my v Pránu chodíme do Ale to je jenom takové naše kamarádské handrkování. Kluci si dají jednu za rok do čuně, holky se potáhají za vlasy a je zase na rok klid.
říkej tož a bude to dobrý. Tož, tož dobrý nápad. Tož. Tož teďka se podíváme na strání, kde jsou pro změnu zase mistři v pálení sjednovice. Pálení. Ale a není to nebezpečný? No, jak se to vezme? Nebezpečné to jenom tehdy, když to přeženeš. A kde se to jako pálí, to vaše šveskovice? Vidíš? Tamhle, tak vidím. Tak, všude kolem, jenom tam. Ty, Láčo, zajímavý drinčík, ochutně. No, fuj, to je hnusný. To si dáme čistá. Více je dobrý. Když nám dáte, to ne. Díky. Vrši. Tančí smíme jedna vás,
Ještě si musím. Dobrou noc, ale ne každému, jenom tej mamuce, která mě dá dceru. Jenom tej mamuce, která mě dá dceru. Oh,
To byl hluk. Z hluku kromě jízdy králů mají aj samé pěkné děvčice. No to určitě, ale já nevím. Ty naše maravačky jsou takový strašně slušně vychovaný matky vdovácnosti. A na to nic moc nepozorují. No přesně. U nás vládne moderní domácí. Všechny domácí práce přesně pane na pane. Přece nebudu obskakovat nějakýho hlapa. Všetci na konci zatančí a čardáš.